Koupím dvě garáže, otec mi na ně půjčí 200 000 korun, jinak nemám žádnou hotovost. Za 2 roky je prodám za 400 000, inkasuju zisk. Peníze použiju na nákup 2 levných investičních bytů po 1 milion korun. Po dobu 5 let budu pobírat pasivní příjem 10 000 měsíčně čistého. Pak je prodám za 4 miliony dohromady. Vše vrazím do kryptoměn a ve svých 30 je ze mě těžký milionář. Odstěhuju se do Tajska nebo na Bali, odkud budu srkat daiquiri z pláže a všem do Česka mávat. A nebo mám naspořeno 200 000 korun, horko těžku se mi naspořil, koupím byt za 1 milion, nastěhuje se mi tam nájemník, který mi byt zničí. Navíc to budou neplatiči, takže po roce, co budou bydlet u mě zdarma, dojdeme až k soudu a nic z nich stejně nevymůžu. Bude to drahé. Jakmile byt koupím, nemovitosti půjdou o 50% dolů na ceně. Bude krize, jakou svět nikdy neviděl. Banka mi ho hned potom zabaví. Ve 40 bude ze mě chudák, kterému bylo málo to, co kdysi měl. Oba scénáře jsou tak trochu mimo. Jsou vyhrocené. Pravda leží často někde uprostřed. Na začátku byly dluhy. 13 změněných prací. 10x stěhování. To vše během 5 let. Po těchto divokých letech se podařilo našetřit 50 000 korun. Horko těžko. Na účtě a začalo se podnikat. O pár let později bylo na účtě 1 milion korun. A nákup první investiční nemovitosti s pasivním příjmem 10 000 korun měsíčně čistého. Tady jsou 3 věci, 3 pravidla, na které jsem během té doby přišel. Umění prodeje. Úspěšní ovládají umění prodeje, umění reklamy. Richard Branson, velmi dobrý showman. Po Londýně jezdil v růžovém tanku a získal pozornost všech médií Británie. Reklama zdarma. Elona Muska a Arnolda Schwarzeneggera zná celý svět. Ovládli umění pozornosti a proto prodávají. U nás máme například Tomáše Čupra nebo jsme měli Petra Kellnera a jeho PPF. Buď prodávají zboží služby, nebo sami sebe, nebo svoje vlastní názory. Umí dát do reklamy korunu a vytáhnout 2 koruny zpět. Umí dát do reklamy 10 korun a vytáhnout 100 korun zpět. Nehledají lépe placenou práci. Tito lidé zjišťují, co ostatní chtějí. A tam udeří plnou silou. Vědí, v jakém odvětví mohou prodat služby nebo zboží, které jim vydělá nejvíce peněz. Tam zhodnotí peníze o 1000% ročně. Nehledejte další zaměstnání, kde vám budou o trošičku lépe platit. Nehledejte ani jako první věc ve vaší kariéře nemovitost, která vám vynese 8% ročně. To přijde potom. Nejdříve nabídněte něco trhu venku. Tam sklidíte svoje ovoce. Naučte se umění reklamy. Naučte se umění získávání pozornosti. Naučte se umění prodeje. Tady s touto dovedností běžte za svým zaměstnavatelem nebo si otevřte vlastní biznis. Vaše příjmy potom porostou exponenciálně. Za druhé. Aktiva produkují příjem. Jakmile je bod 1 splněn, bohatí investují do aktiv, které přináší příjem. Neinvestují do něčeho, co nenese peníze každý měsíc. Žádné velké rodinné domy, drahá auta nebo dovolené. První třídou. Na začátku je velmi těžké investovat do aktiv, která jsou drahá a produkují málo. Na začátku je důležité naučit se dovednost číslo 1, prodej. Potom investovat vysoké příjmy z prodeje do něčeho, co jen tak neprodáte, ale nese to peníze a všichni to potřebují. Proč jen tak neprodáte? Proč je důležité vydělat nejdříve hodně peněz na začátek a potom to dát do něčeho, co se jen tak těžko prodává? Nezbavíte se aktiv, které se těžko prodávají v krátkodobém horizontu. Ponecháte si je a najdete cestu, jak z krize ven, když budete nutně potřebovat peníze. Nikdy jsem nemusel osobně prodat nemovitost, protože jsem neměl peníze. Nebo protože jsem přišel na nějakou dobu o svůj příjem. Vždycky jsem nalezl jinou cestu, jak si peníze obstarat jinde. Když jsem investoval do akcí nebo do fondu před lety, kdysi dávno, vždycky jsem přišel o peníze, protože jsem ty peníze chtěl využít někde jinde na něco jiného, kde jsem si myslel, že budu vydělávat více. Problém u těchto věcí je, že kliknutím prstu na klávesnici se dá cokoliv prodat během vteřiny.
Nemovitost se nedá prodat během vteřiny a navíc, když je koupena správně, produkuje měsíční pasivní příjem. Bod číslo 1. Umění prodeje a navýšit svůj vlastní měsíční příjem. Bod číslo 2. Aktiva produkují příjem. A teď je závěrečný bod číslo 3, na který jsem přišel během 5 let, kdy jsem se 13krát stěhoval, měnil práci a 10krát se stěhoval. Potom založil biznis a koupil svoji první investiční nemovitost. Bod číslo 3 je reinvestice. Bohatí lidé reinvestují, znají zákon sněhové koule. Úspěšní reinvestují svoje příjmy, reinvestují úroky, neutrácejí vše, co vydělají. Aspoň na začátku ne. A potom dlouho několik roků. Popravdě, co vydělají na začátku v zaměstnání, neutrácí vůbec na věci, jako je vlastní bydlení, dovolená, auto, mobil a podobně. Neutratí tam veškeré své příjmy, jako běžní lidé, kteří mimo tyto pasiva nic jiné nemají a ani neznají. Pouze peníze, které produkují aktiva a tento příjem je obnovitelný bez velkého úsilí, pouze tento obnovitelný příjem se hodí na zbytečné věci. Jinak jen člověk uspokojuje ostatní lidi a nemá nic z toho. Ale bez znalostí reklamy, bez výborných dovedností, které nabídnete v práci nebo na trhu, pokud podnikáte, bez investice do aktiv a reinvestice zpět do podnikání a nákupu dalších aktiv, je tento třetí bod úplně k ničemu. Pokud byste jen odkládali a spořili, zblázníte se z toho, budete žít chudý život, nebude vás to bavit. Pouze odkládání bez umění směny papírků za cihly je spoření, které je k ničemu. Sežere vám o inflace. Naučte se prodávat, měnit papírky za cihly produkující příjem a pak celý proces opakujte znovu, až získáte svobodu, kterou chcete. Pak si koupíte svobodu. To je úspěch. Tohle jsou tři body, na které jsem přišel během 5 nejdůležitějších let, když jsem se hodněkrát stěhoval, než jsem založil svůj biznis a než jsem koupil svoji první výdělečnou investiční nemovitost. Já doporučuji zamyslet se nad všemi těmito body. Nemusíte s nimi souhlasit, můžete mít jiné zkušenosti. Pokud máte jiné zkušenosti, napadá vás cokoliv jiného, napište mi to dolů pod tuto nahrávku.